Takže dobré odpoledne všem. Já jsem zástupkyní Ústavu chemických procesů a a my se také spolu podílíme na projektu CVH. Akorát se soustředujeme na balíček 1B, což jsou nové materiálové odpadové toky v České republice. A dneska moje přednáška je zaměřena na textilní analýzu toku textilních odpadů v České republice. Uh, takže já začnu problematikou textilních odpadů v rámci Evropské unie, uh, pak v rychlosti zmíním COH projekt a budu pokračovat analýzou uh, toku textilních odpadů uh, v České republice. Uh, takže proč se vůbec zabývat uh, problematikou uh, textilí a textilních odpadů? Uh, protože uh, dle statistik, které se mi podařilo dohledat, uh, tak třeba v 90. letech spo globálně spotřeba uh, různých textilních výrobků byla jenom 9 až 11 kg na osobu. Uh, momentálně jenom v Evropské unii je to 26 kg uh, různých textilních výrobků na osobu. Tak prudký nárost spotřeby textilních odpadů byl převážně způsoben fenoménem rychlé módy, což asi všichni znáte, velké obchodně řetězce jako Zara, Mango, a H&M, které produkují každou sezónu obrovské množství levného, ale dostupného oblečení. Uh, takže ten, uh, ta spotřeba, rostoucí spotřeba textilních výrobků uh, způsobila i to, že uh, textilní sektor momentálně patří uh, k jedním uh, z největších uh, spotřebitelů uh, primárních uh, zdrojů a vody. Uh, pro ukázku se dá zmínit uh, bavlnu, třeba pro vypěstování jednoho kilogramu bavlny je zapotřebí uh, 10 000 litrů vody a pro výrobu jednoho trička uh, je zapotřebí 2,5 uh, tisíce uh, litrů vody. Uh, no, a navíc uh, textilní průmysl uh, přispívá uh, ke um, k uvolňování uh, skleníkových plynů, skládkových plynů a různých toxikantů do vody a ovzduší. Takže něco málo o číslech. Třeba průměrný Evropan, to jsou statistiky z Eurostátu, průměrný Evropan utraty za oblečení ročně 490 eur. Ale to určitě záleží na úrovně, ekonomické úrovně státu a na příjmech domácnosti. Třeba pro porovnání v Německu průměrný obyvatel utratil 640 eur, v České republice je to jenom 210 eur. A dále jsem našla další statistiky za rok 2020. Takže na trh bylo uvedeno kolem 6 milionů tun uh, oblečení a z toho 67 vůbec nebylo vytříděno. Uh, což znamená, že uh, toto oblečení rovnou šlo buď na skládky ke spalování nebo třeba obchodně řetězce. Uh, um, Teď se ta situace změní, ale původně to vůbec netřídili, takže rovnou to dáváte na skládky, když to za sezónu neprodáte. Takže z těch 6 milionů tun jenom 2 miliony dostane k nějakému primárnímu třídění. Z toho 60% jde do second hand obchodu, a kolem 40% je teoreticky uh, schopno jít uh, na recykláci. Ale otázka recykláci je velice uh, komplikovaná, uh, o čemž budu mluvit dál. Uh, takže jelikož uh, nikdo neměl zájem o textilní odpady dlouhodobě, takže i nějaké relevantní databázy, uh, co se týče textilních odpadů uh, na globální úrovni, uh, skoro neexistuje, takže uh, tyto statistiky ten graf jsem udělala ze statistik, které jsem našla za rok 2019 na Eurostatu a ten graf je převážně o tom, co se děje s textilem po tom, co ho vyhodíme do kontejneru. A jak můžeme vidět, dominantními způsoby likvidace textilních odpadů jsou skladkování a spalování. A taková situace je nejen v v rámci České republiky, ale v jiných evropských státech. Proč nemůžeme textilní odpady jen tak nechat na skládce nebo poslat je na spálovnu? Protože to souvisí s cirkulárním balíčkem, který byl který byl objeven v roce 2015 a byl optimalizován v roce 2020. A ten balíček by měl nasměrovat evropskou ekonomiku od lineárního k cirkulárnímu modelu. A hlavně, že ten balíček by měl být implementován do legislativy každého členského státu, takže proto v roce 2021 v Čechách. Vznikl nový odpadový zákon, který by měl nasměrovat Českou republiku k přechodu na cirkulární ekonomiku a Česká republika musí plnit ambiciozně recykláční cíle a pokud mluvíme o textilním odpadu, tak třeba od roku 2025 bude povinný sběr textilních odpadů, takže budeme muset nejen plnit recykláční cíle, ale i nějakým způsobem změnit systém sběru textilních odpadů. Uh, takže, abychom mohli na pomoc uh, plnění recyklačních cílů, tak uh, vznikl CEVOHA projekt, jak jsem zmiňovala, v rámci kterého my převážně se zabýváme uh, textilními odpady. Uh, máme tři hlavní cíly. První bylo zjistit současný stav s textilními odpady v České republice. Dále jsme měli udělat analýzu materiálových toku a všechno tohle by mělo nasměrovat Českou republiku ke změně systému sběru. Takže já jsem začala tím, že jsem prošla uh, odpadový katalog a podívala jsem se, uh, co všechno souvisí s textilními odpady. Takže celkem jsem našla 15 kódů, které souvisí uh, s textilními odpady. Uh, pak uh, Tady to je zjednodušené schémátko. Snažila jsem se namodelovat ty materiálové toky, a kde všude vzniká textil, vznikají textilní odpady. A prostě těch 15 druhů textilních odpadů se dá rozdělit do dvou skupin. A, a to jsou průmyslové textilní odpady a textilní odpady z domácnosti. Co se týče uh, průmyslových textilních odpadů, uh, tak ve spolupráci s scény a s uh, vysokým učením technickým v Brně, uh, tak se nám podařilo odhádit uh, materiálové toky, uh, kolik celkově jde k recykláci, na skládky nebo ke spalování. Uh, takže... Co se týče množství těch odpadů a kam to všechno jde, s tím momentálně problém nemáme. Takže tady z toho schémátka vidíme, že průmyslové odpady převážně jdou k recyklaci, ale nás překvapilo je to, že hodně těch odpadů jde i na skládku. Proč nás to překvapilo? Uh, protože právě průmyslové odpady mají známé složení a v porovnání s uh, textilními odpady z domácnosti jsou homogenním materiálem, takže uh, nás překvapilo, že tak velké množství jde na skládky, takže proto jsem se spojila s asociací textilního a kožidelního průmyslu v České republice. Takže prodiskutovali jsme tuto záležitost a prostě dostali jsme k závěru, že je to hodně složité vystupovat celý ten řetězec. Takže Třeba pokud, pokud vznikne nějaký uh, průmyslový odpad, takže buď v, když vznikne za výroby, takže je rovnou využít uh, za tyto výroby a vůbec nedostane do výkaznictví, nebo uh, nějaké průmyslové podniky už mají nasmlouvané firmy, které jim zpracovávají tyto odpady, takže uh, ten odpad dále také nedostane do výkaznictví jako odpad, takže ten tok, co dostává ke skládkování, myslíme si, že to, to jsou skutečně ty průmyslové odpady, které už se fakt nedá využít. Situace s... S, odpady, s textilními odpady z domácnosti je trošku více komplikovaná, protože textilní odpady z domácnosti jsou převážně sbírány přes charitní společnosti, takže nejsou velice ochotné sdělovat informace, takže teď se snažíme Uh, ověřit naše statistiky, uh, takže ale u těch uh, textilních odpadů z domácnosti vidíme, že hodně jich jde k recyklaci, jen malé množství ke spalování nebo skladkování. Takže uh, tady uh, mám sánky diagram, což je v podstatě uh, schrnutí toho, o čem jsem teďka mluvila. Pak jsem udělala souhrný uh, sánky diagram, za průmyslové a textilní odpady, textilní odpady z domácnosti. Takže za Českou republiku pro rok 2019 spousta těch odpadů jde na recyklace, dle oficiálních statistik, ale i hodně toho jde na skládky. V rychlosti to je produkce textilních odpadů za posledních deset let. A pokud se podíváme na testilní odpady z domácnosti, tak v roce 2010 jich bylo jenom 8 tisíc tun a v roce 2019 bylo jich už 38 tisíc tun a ten trend uh, narůstání tohoto množství odpadu se dále bude pokračovat, pokud se nezmění uh, nákupně chování obyvatelstva. Tady, tady to je v podstatě, protože už nemám hodně času. A Pak jsme identifikovali překážky pro recykláci textilních odpadů. Takže za první, první a nejdůležitější překážka je to, že textilní výrobky jsou směsi různých vláken a nejznámější mix je polyester a bavlna, takže je hodně složité oddělit tyto dva materiály od sebe, aby pak došlo k upcyclingu, a pak skoro veškeré odpady, textilní odpady z domácnosti obsahují různé ozdoby v podobě knofliků, zípu a tak dále, takže uh, vyžaduje uh, dalšího uh, nějakého pretreatmentu, uh, aby se dali využít. No a dále uh, u textilních výrobků jsou využívány různé barviva a aditiva, takže Taky hodně těžké odstranit uh, veškeré tyto látky z textilních výrobků, což ještě víc uh, komplikuje proces uh, recyklace. Takže za mě je to všechno. Perfektní, děkuji moc. Děkuji za velmi zajímavou přednášku. Máme tady, máme tady jeden dotaz. A to, zda máte informaci, jestli když spalovny spalují textilní odpady nebo energeticky využívají, tak jestli mají problémy s výkyvy teplot či tlaku při tom, když... Uh, nejsem si jistá ohledně výkyvu teplot nebo tlaku, ale si myslím, že textilní výrobky uvolňují do, uh, do vzduše hodně toxických látek, takže uh, já si myslím, že spalovny mají nejspíše problém s tím, než s tlakem nebo tak já doufám, že si, nebo myslím si, že spalovny si v rámci systému zčištění spalin uh, to, to, emise vyřeší a možná s je, doplním jenom za svoji zkušenost, ty spalovny si vlastně odpady připravují, než je, než je hodí do kotle. To velký bunker, pomaličku si vlastně vytváří směs těch odpadů, tak aby vlastně uh, se jim nestalo to, že tam hodí balít něčeho a, a právě proto by to vlastně tu spalovnu, pokud je nějaká rozumně velká, neměl být. Prvnikoval. Ale vzhledem k tomu, že je tam neznáme složení u těch textilních výrobků, takže oni vůbec nevědí, co všechno dostane do ovzduši. Takže, No, ne do ovzduše, ale do těch filtrů, Takže tak. spíše tam je Taky. ten problém. Díky moc.